Tak, dobrý večer všem ještě jednou. Vítám vás na webináři Kateřiny Juřenčákové Antikoncepce nejen po porodu. Já se jmenuji Jana Cejnarová a pro dnešní večer jsem tady s vámi jako technická podpora, tak kdyby cokoliv pište do chatu, co můžu, tak vyřídím. Webinář bude velmi interaktivní, Katka očekává vaše dotazy, takže je pište do chatu a ona vám na ně bude průběžně odpovídat. Takže tímto předávám slovo Katce a webinář může začít a užijte si to. Tak krásný večer. Doufám, že mě všichni slyšíte. Jani, jestli mi potvrdíš, že jsem slyšet, protože jak mám sluchátka, tak někdy se to spojení nepodaří. Já slyším dobře, takže myslím, že to je v pořádku. Skvěle, děkuju, děkuju. Tak i Pavla píše, vidět, slyšet, super, děkuju moc. Já vás tady všichni zdravím. Mám tu čest tímto videem na téma antikoncepce nejen po porodu vlastně uzavřít tento výjimečný týden, týden světového týdne respektu k porodu, který je naprosto výjimečně online. Já tento festival podporuji už od roku 2012, takže je to prakticky můj 9. ročník. A jsem ráda, že to téma antikoncepce stále volá a že je o něho zájem. A letos jsme se zaměřili na téma antikoncepce po porodu, ale nejen po porodu, protože já se specializuju na plodnost celkově, téma menstruace, ženského zdraví, plodnosti, antikoncepce, neplodnosti. Snažím se vždycky každý rok, protože už několikátý rok vlastně přednáším na festivalu Světový týden respektu k porodu a letos prvně online. Snažím se ale vždycky, aby to bylo interaktivní formou, aby ta tři čtvrtě hodinka, kterou jste si vyhradili, a chápu, že to je poměrně dlouhý čas, ještě takhle večer, pokud máte děti, tak bych chtěla, abyste si opravdu odnesli to, co skutečně potřebujete slyšet, a to nejde udělat jinak, než tím, že mi budete psát dotazy. Takže já bych byla moc ráda, kdyby jste mi psali, co vás zajímá, jaké téma ohledně plodnosti, ženského zdraví, neplodnosti, antikoncepce. Bude to, byla bych nejradši, kdyby to bylo takhle interaktivní a já bych mohla reagovat na ty vaše dotazy, tak by to bylo úplně super. Pokud samozřejmě dotazy nebudou, tak budu mluvit o tématu plodnosti primárně po porodu, a když vás mezi tím cokoliv při tom povídání napadne, tak se určitě ptejte a já budu reagovat. Tak, ještě se představím krátce pro ty z vás, kteří mě neznáte. Jmenuji se Kateřina Juřenčáková a specializuji se právě na téma plodnosti. Mám web přirozenaantikoncepce.cz, to je můj projekt, kde mám online webinář nebo online kurz téma přirozená antikoncepce a vědomá sexualita, e-book, symptotermální metoda, a pak tam mám další takové menší online kurzy pro mámy, dcery a sebevědomá žena, a jinak pracuju také jako lektorka projektu Zdravé dospívání na školách, takže pokud by vás zajímalo i téma, nevím, sexualita, plodnosti dětí a tak dále, tak na to se také specializuju. Jsem máma třech dětí od 8 do 15 let, partnerka mému muži, s kterým taky pořádáme přednášky na téma vědomé partnerství a milování. A jinak můj osobní web je Žena Luna, kde sdílím i informace o svém intimním životě, nejenom jakoby v sexualitě, ale třeba o zdraví, o tom, jak jsem se vyléčila z nevyléčitelné nemoci. A další témata, hodně to téma zdraví, to mě hodně zajímá. K tomuto webináři potom dostanete informace, zítra vám to asi Jana pošle, budete mít celý článek na téma plodnosti po porodu, kde je i video, takže tam se znovu budu snažit shrnout celé to téma, a ještě dostanete bonus video, které jsem natočila primárně pro festival Allfest, ale i taky i pro tento festival, takže to dostanete jako bonus a je to na téma ženského zdraví a ženského cyklu.
Tak a už teďka to téma plodnosti, nejen po porodu, zatím žádné další, žádné otázky nevidím, takže začnu obecně, jak to, jak ta plodnost po porodu vlastně funguje. Žena, pokud porodí děťátko, tak následuje 6 nedělí. To 6 nedělí, zhruba 6 týdnů, je období, kdy se ta žena čistí a většinou skutečně to těch 6 týdnů trvá. Většina žen pak nemá, není plodná ještě další určitou dobu. Je to velmi, velmi individuální po porodu. Nedá se říct, že všechny ženy jsou ještě po 6 neděli neplodné. Jsou ženy, které opravdu už po tom porodu v podstatě najedou na svoji cykličnost, znovu přijde menstruace a oni jsou potom plně v podstatě plodné. A jsou takové, a těch je většina, zejména pokud kojí, a to plně kojí, které ještě minimálně půl roku plodné nejsou. Takže ono se úplně nedá obecně říct, že po porodu, pokud kojíme, tak jsme neplodné. Ale nedá se ani říct, že jsme plodné. Je to prostě velmi individuální. V tomto období, po tom porodu, velmi funguje vědecký přístup, vědecká metoda, jmenuje se laktační amenorea. A tady ta metoda vlastně říká, že pokud žena kojí, to znamená plně kojí. Co to je plné kojení? Znamená to, že mezi jednotlivými kojeními není delší doba než 5 hodin. Jo? Takže někdy, když jsou takové ty děti, co hodně spí, tak potom ta laktační amenorea nemusí úplně fungovat. Takže tam je podmínka, že mezi jednotlivými kojeními není delší doba než 5 hodin. Děťátko není starší 6 měsíců a je tam to plné kojení, to znamená i to kvalitní přisátí. Když se ty děti někdy jako nedobře přisají, tak vlastně tam úplně jako nestimulují tu bradavku tak, aby dobře fungovaly ty laktační hormony a oni někdy nemají sílu prostě zastavit ten cyklus. Takže to jsou podmínky, když je ta žena splní, tak určitě na 98% je první půl rok neplodná. Takže ještě to jednou shrnu, laktační amenorea funguje ve chvíli, kdy nedostaneme po 6 nedělí menstruaci, to znamená nerozjede se nám cyklus, kojíme, mezi jednotlivými kojeními není delší doba než 5 hodin a dítě není starší 6 měsíců. Takže na tohle se dá spolehnout. 98% je poměrně vysoká spolehlivost. V podstatě třeba jako kondom. Kondom má taky spolehlivost 98%. Co dál? Když si řekneme OK, tak nedostala jsem menstruaci, první půl rok mám teda vyřešený tou laktační amenoreou. A co potom, až je děťátku víc než půl roku. Protože já jsem poradkyně symptotermální metody, tak já ženy vlastně provádím symptotermální metodou a vedu je k tomu, aby si sledovali cyklus symptotermální metodou. Co to je symptotermální metoda? Takové krátké zhrnutí. Hodně mám o tom napsáno na webu i na svém YouTube kanálu, takže pokud by vás to zajímalo detailně, tak určitě informace najdete. A ta symptotermální metoda znamená, že si žena všímá svého cyklu a toho, jak s ní komunikuje, to znamená projevu v tom cyklu. Je to zase vědecká metoda. Není to nic, co bych si já sama vymyslela. Já sama jsem certifikovaná CENAPem paní doktorkou Lázničkovou, která tady tu metodu taky v České republice šíří už přes 20 let. A ona si to taky nevymyslela, ona se vzdělávala v Německu. Takže jsme vlastně obě, tady přidáváme Sensiplan, což je německý přístup k symptotermální metodě. Tu symptotermální metodu, co to znamená? To znamená, že já si všímám svého cyklu a vím, co mi říká. Takže všímám si teploty. Proč teploty? Protože vnitřní bazální teplota krásně určuje, jestli jsme plodné nebo neplodné. Proč? Protože v rámci našeho cyklu, který začíná prvním dnem menstruace, v rámci našeho cyklu máme období
plodné a neplodné. Na začátku cyklu jsme neplodné, pak máme několik dnů plodných a pak jsme zase neplodné. A když my si několik dnů v rámci toho cyklu změříme tu bazální teplotu, tak vlastně podle toho krásně zjistíme, jestli se nacházíme v tom období neplodném nebo plodném. Takže to je jedna, protože se ta metoda jmenuje symptotermální, protože se tam vlastně používá, nebo v podstatě jedna z těch symptomů je, že se měří ta teplota a pak se sleduje děložní sekret. A ten je hodně důležitý právě v tom období po porodu. Protože my podle toho děložního sekretu poznáme, jestli se už začíná rozjíždět naše plodnost. Co to znamená děložní sekret? Ženy si ho často pletou s výtokem, ale výtok je v podstatě něco patologického, způsobené třeba kvasinkovou infekcí. My se ale zaměřujeme na děložní sekret, taky se tomu říká cervikální hlen nebo děložní hlen, a ten je nezbytnou součástí naší plodnosti, našeho ženského zdraví. A ten nám taky velmi pomáhá se zorientovat v naší plodnosti. A zejména po tom porodu je to jeden z důležitých způsobů, jak vnímáme svoji plodnost. Protože ten cervikální sekret, ten cervikální hlen, pokud my ho máme, tak to znamená, že se rozjíždí naše plodnost, že je možné, že brzy budeme plodné. To neznamená, že 100% už jsme, ale pokud on se objeví, tak to naše tělo nás na to upozorňuje. Co to je cervikální hlen, děložní sekret, jak se projevuje? Je to v podstatě výtok, sekrece, které si můžeme všimnout na spodním prádle, na toaletním papíru, ale není to výtok. Výtok patologický je, většinou je to něco, co nás vědí, pálí, co je do zelena, kde může být i nepříjemný zápach. Ta sekrece je úplně v pořádku a objevuje se po menstruaci nějakou dobu. Některým ženám hned po menstruaci, zejména ty, které mají kratší cykly, ty ženy, které mají delší cykly, tak se objevuje ten děložní sekret později. A on vlastně se proměňuje v rámci toho cyklu. Ze začátku může být takový hustý, nažloutlý a jak se blíží ovulace, tak on je čím dál řidší, tažný, jako vaječný bílek. A někdy my cítíme úplně takové mokro v podstatě, že někdy si to ženy se až jako vyděsí, že je to něco špatně, ale ne, to je v pořádku. To znamená, že jsme zdravé, že jsme plodné. A po té ovulaci on se zase zahustí a vymizí. Takže on se objevuje určitou část toho cyklu a tenhle projev naší plodnosti je naprosto v pořádku a nezbytný k tomu, abychom mohli mít děti. Takže to hodně ráda sdílím, protože někdy ženy mají pocit, že sekrece k ženskému zdraví nepatří a je to naopak. Takže to, pokud ta žena je po porodu kojí, a začne se objevovat tady ta sekrece, zejména pokud už je opravdu tažná jako vaječný bílek, tak pozor, je to známka plodnosti a je to známka toho, že pravděpodobně brzy může přijít ovulace. Takže to je další věc, které je skvělé si všímat. Jak ještě poznáme, že se nám ta plodnost rozjíždí a že ovulace možná přijde, tak určitě pocitově můžeme mít pocit, že máme víc energie, že najednou jsme méně unavené, máme chuť na milování, což se může stát, že třeba najednou po x měsících máme velkou chuť na milování. A my si říkáme, že tak to je skvělé, tak to je známka toho, že to je rekonvalescence po porodu, ale bacha, může to taky znamenat, že my jsme po porodu plodné. Že už opravdu ta plodnost se vrací, že s tou blížící se ovulací se taky otevírá naše sexualita a touha se aktivuje. Takže potom se stává někdy, že nám, že vlastně přijde tady ta touha, oni se pomilují skvěle se svým mužem po x měsících třeba a šup, je zase další těhotenství. Někdo si to přeje, je to super a někoho to může hodně překvapit. Takže tohle jsou věci, na které je potřeba si dávat pozor.
Teď jsem mluvila zejména o těch ženách, které kojí, které plně kojí, chtějí kojit, tak se takhle orientují ve svém cyklu. Ty ženy, které nekojí, nemůžou, mají jakýkoliv jako problém, který jim to kojení neumožní, tak samozřejmě tam ten návrat plodnosti je daleko rychlejší a často opravdu už potom 6 nedělí. Jsou ženy, i když plně kojí, tak taky někdy se ta plodnost rozjede už potom 6 nedělí. A to je taky v pořádku, prostě se to děje a ničemu to nevadí, protože ta žena, pokud už má svoje cykly, tak se plně už může začít sledovat tou symptotermální metodou, to znamená několik dnů v cyklu si změří teplotu, sleduje si svůj děložní čípek. Pokud zná přesně ty pravidla symptotermální metody, tak si velmi přesně dokáže potom vyhodnotit, kdy je plodná, kdy je neplodná a ve svém cyklu si vlastně velmi dobře zorientovat. Tak já jsem teďka nastínila takové jako základy toho, jak se sledovat, co je potom porodu důležité. Máte k tomu nějaké dotazy, něco vás napadlo, chcete se zeptat víc, něco jsem třeba nakousla, vůbec nevím, kdo z vás třeba máte už informace o symptotermální metodě. Jestli vás třeba zajímají i jiné způsoby ochrany, nehormonální antikoncepce, hormonální antikoncepce, co je vlastně vhodné i v tomto období po porodu. Budu moc ráda, když se budete ptát, zatím se tady dotazy neobjevují, takže já chvilinku počkám, dám vám to slovo a buď můžete psát a jestli máte odvahu i třeba si zapnout mikrofon a zeptat se na hlas, tak je to určitě taky možné. Tak, skvěle, tak se nám tady zobrazili 2 dotazy od Kláry a od Seby. A u prvního je zajímá mě nehormonální způsoby antikoncepce a u druhého to samé nehormonální antikoncepce by mě moc zajímala. Skvěle, takže tomu se teďka budu věnovat. Já už jsem představila jednu z nehormonálních způsobů antikoncepce, je symptotermální metoda a jaké jsou další. Určitě velmi známý je kondom. To je jedna vlastně jediná nehormonální antikoncepce, která chrání nejenom proti nežádoucímu otěhotnění, ale také proti pohlavně přenosným chorobám, což jiné formy antikoncepce nechrání. V rámci toho kondomu my máme několik možností. Samozřejmě tam je spoustu jako značek, velikostí, tvarů, barev. Jsou dokonce bezlatexové kondomy, protože jsou lidi, kteří jsou na latex alergičtí. Dokonce jsou speciální veganské kondomy, takže ten výběr je obrovský. A v rámci jako zkušeností, jakou značku, a tak to úplně tady nebudu doporučovat. Spolehlivost kondomů je 98%. Další možnost jsou spermicidní gely. My máme 2 druhy spermicidních gelů. První je chemický, který se dá používat i samostatně, to znamená bez dalších, bez kondomu, prostě opravdu samostatně. Máme na trhu Pharmatex, dá se koupit v lékárně, zavádí se do pochvy, máme ty spermicidní gely v různých podobách, jsou to buď gely, nebo různé čípky a v podstatě ten spermicidní gel funguje tak, že on vlastně působí v té pochvě tak vlastně nepřirozené prostředí pro ty spermie, že oni poměrně rychle vlastně ztrácí tu schopnost pohybu, až potom úplně vlastně odumírají. Pak máme ty spermicidní gely přírodní, ty jsou trošku jakoby laskavější k tomu našemu ženskému zdraví, protože u těch chemických se může stát, že vám prostě nesednou, že tam bude buď to vyvolá třeba nějakou alergickou reakci nebo nějaké svědění, pálení,
zejména při dlouhodobém používání. Takže je to třeba vyzkoušet, někomu to vyhovuje, nemá vůbec žádný problém, může používat dlouhodobě a někomu to prostě nesedne. Ty přírodnější jsou laskavější k tomu našemu ženskému zdraví, ale ty nelze používat úplně samostatně. Oni se potřebují používat buď to s kondomem, nebo s přerušovaným milováním, a nebo s čepičkou, s pesarem. Pesar to je další možnost nehormonální antikoncepce. Ty pesary zase máme různé druhy. Určitě spoustu informací najdete na webech, ať už je to Pesar Shop nebo Pesar.cz, kde se můžete i poradit s těma ženama. Obě je znám, které tady pesary dováží. A jsou různé tvary, velikosti, je to vlastně klobouček, čepička, která se nasazuje na děložní čípek. U toho pesaru je to malinko jinak než u kondomu. Kondom my si vlastně dáváme už ve chvíli, kdy probíhá to milování a potřebujeme, aby vlastně ten muž byl vzrušený a vlastně zastavujeme to milování, abychom navlíkli ten kondom, což nemusí každému vyhovovat. Ten pesar se zavádí naopak už několik hodin předtím, než to milování vůbec proběhne. Takže třeba zejména pro ženy, které mají partnera, já nevím, na cestách nebo potkávají se občas a ví, že se třeba potkají večer, tak je možné si vlastně ten pesar už ráno nasadit a vlastně zase se sundává až několik hodin po tom milování. Ten pesar, ta spolehlivost je tam někdy kolem 96% a je tam velmi doporučená kombinace se spermicidním gelem. Stačí ten přírodní a v podstatě pak se tam zvyšuje ta účinnost na nějakých 98%. Další možností je přerušované milování, to se taky považuje za nehormonální formu antikoncepce. Ta spolehlivost se velmi těžko odhaduje, protože tam hodně záleží samozřejmě, jak ten muž se zná. A jestli náhodou není ten, protože který v podstatě už může mít spermie i v tom ejakulátu, který se může prostě objevit ještě před tou samotnou ejakulací. Takže je to metoda, kterou spoustu lidí využívá a spoustu lidí je s ní velmi spokojený a já ji taky nezatracuju, je to prostě možnost. Každopádně bych velmi doporučila ty nehormonální metody propojovat. To znamená, pokud se chci milovat, zejména v plodných dnech, i proto je třeba skvělá ta symptotermální metoda, nejenom proto, že víme, kdy jsme plodné a neplodné, ale že vlastně víme, že třeba můžeme všechny tady tyhle nástroje, další nehormonální antikoncepce nebo bariérové antikoncepce používat jenom v plodných dnech a v neplodných dnech je vlastně používat vůbec nemusíme, protože skutečně nepotřebujeme. Takže pokud my je používáme, tak je tam lepší ta kombinace. To znamená použití třeba spermicidního gelu a pesaru, nebo spermicidního gelu a kondomu, nebo přerušovaného milování a pesaru. Pokud my zkombinujeme alespoň dvě nehormonální antikoncepce, tak je ta spolehlivost velmi vysoká a určitě srovnatelná s hormonální antikoncepcí. Takže to bych moc doporučila, pokud se rozhodnete pro nehormonální antikoncepci, nechcete zatěžovat hormony svoje zdraví, ale chcete, aby ta spolehlivost byla vysoká, tak rozhodně doporučuju kombinaci nehormonálních metod. Jedna z dalších možností je ještě nehormonální nitroděložní tělísko. Těch druhů už je taky víc. V Čechách bohužel ještě nemáme takovou velkou škálu těch možností, jako je třeba v Německu, ale rozhodně už jich je tady víc, než bylo dřív. U těch nitroděložních tělísek nehormonálních dřív byly vyloženě jenom pro ženy po porodu, dneska už jsou i takzvané mini tělíska, které jsou na kratší dobu, zhruba myslím si, že je to na 3 roky, a měly by být menší. Pokud se rozhodujete pro nitroděložní nehormonální tělísko, tak prosím konzultujte s lékařem a vyberte si opravdu to nejmenší, protože ta naše děloha, zejména před porodem, je opravdu malá.
A ve chvíli, kdy my tam dáme tělísko, které je velké, tak je tam taky velká možnost, že si tu dělohu nějakým způsobem poškodíme. Takže opravdu vybírat to nejmenší tělísko, a to bych doporučovala i ženám, které už jsou po porodu, vybírat opravdu spíš ty menší tělíska. Pokud vám dá lékař na výběr, nebo i si hledejte lékaře, který vám dá na výběr, tak hledat ty menší. Jak funguje nitroděložní hormonální tělísko? Ono má vždycky kov, který v podstatě funguje tak, že vytváří takzvané, říká se tomu, čistý zánět. Jo? To znamená, víme, že když dáme kov do těla, tak vždycky se seběhnou bílé krvinky, které chtějí vlastně odstranit tu věc, která do toho těla nepatří. A tak na tom je postavené to nehormonální nitroděložní tělísko, že ono tam se vlastně vytvoří aseptický zánět, a to znamená, je tam spoustu těch bílých krvinek, které se snaží vlastně to tělísko dostat z té dělohy pryč, ale protože ono je velké, tak většinou se to tím bílým krvinkám nepodaří. A protože oni vlastně potom už bojují ty bílé krvinky proti všemu, tak vlastně bojují i proti spermím. A i kdyby náhodou, což se někdy může stát, vlastně ty spermie byly tak odolné, že tím prošly a oplodnili vajíčko, tak vlastně to nitroděložní nehormonální tělísko má i ten potratový efekt, že to oplodněné vajíčko k tomu, aby se mohlo uhnízdit na děloze, tak potřebuje naprosto dokonalé prostředí. A pokud tam to nitroděložní tělísko je, tak to dokonalé prostředí tam není, takže to oplodněné vajíčko se prostě na té děloze neuhnízdí a odejde. Pro někoho je to třeba důvod, proč do nitroděložního těliska nejde, protože má tento potratový efekt, pro někomu to nevadí, ale je potřeba to vědět, protože se o tom málo mluví. Já si myslím, že to nitroděložní tělísko je určitě jako možnost, jenom je potřeba vědět, že pokud my máme v těle cizí předmět a naše imunitní systém proti němu bojuje, tak nám může ta síla chybět někde jinde. Takže někdy ženy třeba více krvácí, nebo třeba jsou náchylnější na infekce, jsou častěji nemocné, mají třeba nějaké problémy, které si s tím nitroděložním těliskem, třeba infekce a tak dále, které si s tím nitroděložním těliskem nespojují. A je potřeba tohle vědět. Naopak mám ženy, které mají nitroděložní tělisko nehormonální mnoho let a jsou naprosto spokojené a nic, jo, ten jejich imunitní systém to zvládá. Takže je to vždycky na rozhodnutí, pokud už jdeme do takového nástroje, který nějakým způsobem už narušuje naše vnitřní prostředí těla, tak je potřeba vědět, že má samozřejmě i svoje dopady, že to není jenom o pozitivech, ale že samozřejmě může vyvolat i nějaké nepříjemnosti v tom těle nebo v té imunitě. Tak, já si přečtu další dotazy. Takže Pavla se ptá, já mám trochu odbočeně, spíš plodnost plánovaná, jak to vidíte s tělesnými očistami před početím, s početím, případně měla jste vy nějakou tradici v úvozovkách, jak může tak ženy ve vztahu na plodnost i očištění, cokoliv tomu máte, tak příprava na vědomé početí. A já k tomu osobně musím říct, že jsem se u některých svých těhotenství, zejména toho prvního, připravovala naprosto spontánně, že já jsem ještě ani nevěděla, že se připravuju na těhotenství, a vlastně si pamatuju, že jsem tehdy jsem neměla ani ráda špenát a půl roku před tím těhotenstvím úplně jsem milovala špenát a jedla kvanta špenátu, takže někdy se připravujeme. Já bych hodně doporučila, protože mám ráda půsty. Sama procházím každý rok půsty. Takže pokud se chceme očistit, pokud chceme tělo podpořit, ať už k početí, k plodnosti, nebo obecně se prostě chceme detoxikovat pro naše ženské zdraví, tak hodně doporučuji půst. Úplně moje nová zkušenost letošního roku. Já jsem měla náročný minulý rok,
A na konci toho roku už mi začalo být dobře a už to bylo super, ale asi to tělo bylo vyčerpané, takže se mi hodně rozhodil cyklus a jsem měla i krvácení mimo menstruaci. A vlastně hledala jsem různé způsoby, jak si zharmonizovat ten svůj cyklus a zkoušela jsem různé bylinky, vitamíny, různé kůry a nic mi nepomáhalo. Tak jsem si říkala, tak co? Vařila jsem si, že jo, podle čínské medicíny různé bylinky a začala jsem se stravovat tak, abych jako podpořila tu svoji plodnost a nic nepomáhalo. Prostě pořád jsem docela silně krvácela a pak se to zhoršovalo až tak, že jsem krvácela fakt i mimo menstruaci. Nakonec jsem se rozhodla pro půst, pro vědomý půst. Ono je potřeba začít s kratšími půsty, já už s nimi mám zkušenost, takže já jsem se rozhodla pro půst týdenní a musím říct, že to bylo úplně skvělé. Já jsem natočila na to téma video, najdete ho na mém YouTube kanále a taky jsem vytvořila na Facebooku skupinu, která se teprve rozjíždí, je to Půstem k očistě i ke zdraví a tam si můžete to video také pustit a já tam dávám i různé nástroje nebo nabídky k tomu, jak se při tom půstu vlastně ještě podpořit, protože my při tom půstu můžeme zvlášť ještě detoxikovat játra, ledviny, podpořit naše trávení a nějaké jako kůry, třeba jak podpořit ledviny, jak podpořit játra, tak tam sdílím. Takže jestli vás zajímá téma pustu, tak určitě se připojte k téhle skupině, pustěte si to video. A mě to velmi pomohlo, já opravdu hned po tom půstu, mě potom přišla menstruace a od té doby už ty cykly jsou krásně zharmonizované, fungujou opět jak hodinky, takže mě to hrozně moc pomohlo. Je potřeba jenom vědět, že půst není pro každého, pokud je žena hodně v chladu, je to taková ta, která naopak má slabou menstruaci, je hodně jinová, ženská, tak tam naopak někdy pomůžou spíš kvalitní jídlo, hodně teplé polívky, spíš si dát tu výživu, než ještě půstovat. Jo? Takže tam je potřeba i třeba s někým projít skrze konzultaci. Hodně doporučuji čínskou medicínu, já ji sama studuju. Takže to je fantastický přístup a mám zkušenost i na webu Přirozená antikoncepce, tak mám i článek o ženě, která vlastně 7 let toužila po děťátku a prošla vším možným a nakonec až tradiční čínská medicína jí pomohla k tomu vytouženému těhotenství a má chlapečka, už tuším, že má 2 roky, takže čínská medicína je nástroj, který taky velmi pomáhá a dokáže skrze třeba akupunkturu, akupresuru, byliny, podpořit to tělo k plodnosti a vyčištění, protože někdy jsou to fakt i energetické blokády, které nám nedovolují početí. Takže kdyby byly ještě k tomuhle dotazy, klidně se ptejte, takhle obecně zatím jsem doufám odpověděla. Tak další dotaz. Existuje něco podobného STM, co lze používat, když člověk ještě nedostal po porodu menstruaci? Jsem 6 měsíců po porodu, plně kojím, menstruace zatím nikde. Tak, ano, menstruace nemusí přijít ještě několik let, pokud budete kojit. Fakt mám klientky, které třeba kojily 4 roky a 4 roky tu menstruaci nedostaly. A zase jsou ženy, které tu menstruaci dostanou poměrně rychle. Takže je to nesmírně individuální a nic tady není špatně. V podstatě mě ženy někdy už jako volají, já pořád menstruace nikde, já už bych chtěla další děťátko, synovi už jsou 2 roky a pořád nic, jestli není něco špatně. Ne, prostě ty naše těla ví, co potřebují a pokud jsou ženy, které prostě pokud kojí a dávají tu výživu jednomu dítěti, tak prostě ta jejich plodnost se nenastartuje a jsou ženy, které zvládají klidně tandemové kojení a rodit a kojit a mají jich z dětí a zvládají to. Jo. Takže je to velmi individuální. Tam je potřeba, pokud je to dítě starší 0,5 roku, já potom, jak dostanete ten článek, tak tam to všechno rozepisuju. Tam je potřeba začít využívat tu hlenovou metodu. To znamená začít si sledovat ten sekret a podle něho se začít orientovat v tom cyklu. To znamená, pokud sekret není, jsme neplodné,
Pokud se sekret objevuje, tak bacha, znamená to, že se naše plodnost rozjíždí a čím víc on se blíží tomu sekretu, který vypadá jako vaječný bílek, je tažný, je průhledný, je tam hodně pocit toho až mokra, tak tam je pozor, tam je velká pravděpodobnost, že se blížíme ovulaci. Někdy to ty lakteční hormony tu ovulaci ještě zastaví, to znamená neproběhne, takže v podstatě se zase ten hlen zahustí. A pokud my nedostaneme do 14 dnů menstruaci, tak to znamená, že ta ovulace ještě neproběhla a čeká se dál. Ale velmi pomáhá se orientovat v tomhle období podle toho sekretu. Tam jenom pozor, když dojde k milování, k plnému, to znamená s ejakuací do pochvy, tak samozřejmě ten ejakuát vytéká, tak se nenechte jako vylekat, že jejda najednou mám nějakou sekreci. Opravdu zhruba ještě několik hodin po tom milování prostě odchází ten ejakuát. Takže já bych v tomhle období rozhodně doporučila se sledovat si tu sekreci a kombinovat třeba s přerušovaným milováním. To si myslím, že by mělo stačit. Ale opravdu jako sledovat, protože jakmile se blížíme do toho plodného období, tak ten sekret nám to dá velmi dobře znát. Takže kdybych tomu byl ještě dotaz, tak se klidně ptejte. Tak, jak Pavla se ptá, jak moc je spolehlivý neplodný den? Neexistují výjimky, přece jenom se říká, že ženy otěhotní například při menstruaci v neplodných dnech. Je to mýlka? Není to mýlka. Ta symptotermální metoda je něco jiného než výpočty plodných a neplodných dnů. Na výpočty plodných a neplodných dnů se nedá spolehnout, protože oni jsou velmi obecné a vychází z takového toho mýtu nebo předpokladu, že ženy mají 28-denní cykly a ovulují 14-den cyklu, ale to není u všech žen pravda. Dokonce se říká, že zhruba 30% žen to tak má, ale 70% žen to má jinak. A jsou ženy, které opravdu jsou plodné už v menstruaci. Zejména ty, které mají třeba kratší cykly a delší menstruace, tak tam je vysoká pravděpodobnost, že už menstruace je plodné období. A jsou ženy, které mají neplodnou menstruaci a ještě třeba spoustu dnů po ní, zejména zase ty, které mají delší cykly. Takže je to velmi individuální. A symptotermální metoda, ona vychází opravdu z toho individuálního cyklu té ženy, takže není to výpočet plodných a neplodných dnů. A tam vám to jako dost jasně nastaví. Takže pokud vy znáte pravidla symptotermální metody, tak ten neplodný den, který ta symptotermální metoda podle ní si to určíte, tak je prostě neplodný. Na 99,6%. To znamená, není tam 100%. Stejně jako není u nehormonální pilulky nebo jakékoliv jiné metody i nehormonální. Nehormonální pilulka má spolehlivost 99,7%, jo, při správném používání, stejně jako u symptotermální metody. Takže je tam jedna ta desetinka vyšší, ale ta symptotermální metoda má tu výhodu, že nezatěžuje se naše zdraví. Takže neplodný den vlastně určený podle symptotermální metody je prostě velmi pravděpodobně opravdu jako na 99,6% neplodný. Takže tam není ta obava, ale je potřeba tu metodu znát. Není to o tom, že si něco vypočítám nebo něco jako od oka určím. Je potřeba se ji naučit a pak ji jakoby přijmout do svého života a začít aplikovat. Není to o tom, že se pak sledujeme od té doby, kdy začneme dělat symptotermální metodu celý život. Ne, v tom cyklu se sledujeme asi 10 dnů, vlastně v tom plodném období. A což třeba, když bereme pilulku, tak si musíme opravdu 21 dnů ve stejný čas, jo, vzpomenout na to, že si máme vzít pilulku, když to u symptotermální metody té plodnosti dáváme pozornost nějakých 10 dnů. Je to asi složité jako čištění zubů, kde opravdu taky jako že jo, taky si čistíme dvakrát denně, prostě ráno, večer, věnujeme tomu x minut. Takže symptotermální metoda je o tom, že si 10krát v rámci toho cyklu změřím po ránu teplotu a něco si o sebe zapíšu. Takže je tam nějaká, jo, nějaká časová investice, ale v podstatě ani ne tak složité jako to čištění zubů. Ale je potřeba se tu metodu naučit. To znamená buď jít na kurz, nebo se podívat na ten online kurz, nebo aspoň e-book. A
A vlastně poznat ty pravidla a mít někoho, kdo vás v tom třeba ze začátku podpoří, to mi přijde hodně důležité. Takže snad jsem odpověděla, kdyby k tomu byly ještě nějaké dotazy, tak se určitě ptejte. A Pavla tady ještě píše, že ano, pustí znám, doktorka Partiková, za sebe doporučuji knížku, děkuji za názor. Ano, paní doktorku Partikovou znám velmi dobře, já vlastně s tou její metodou pustovou pracuju už asi 15 let, takže taky moc doporučuju a já právě tam v tom videu i zmiňuji paní doktorku Partikovou a kombinaci vlastně pustů s urinoterapií, která je nesmírně léčivá a detoxikační. Takže určitě doporučuji ty pusty propojovat ještě tady s těma dalšíma léčivýma metodama. Tak, máme ještě nějaké dotazy. Já jsem teď zase, jsme krásně otevřeli další témata, ať je to téma plodnosti, vědomého početí, nehormonální antikoncepce, jak čistit tělo. Tak se ptejte se, protože já všechno tak jako nakousávám. Máme 3/4 hodinku a na každé to téma, na které se ptáte, by se dal udělat webinář úplně zvlášť. Takže budu ráda, když se budete ptát. A mě k tomu ještě přichází, k tomu ženskému zdraví, že pokud chceme vyloženě detoxikovat naše ženské pohlavní orgány, tak velmi doporučuju tamponky z čínské medicíny. Jsou to takové malinké bylinné kuličky, které se zavádí do pochvy, jmenuje se Fohou. A zavádí se do pochvy až na 3 dny. A musím říct, že ty velmi dobře fungují, krásně čistí, detoxikují naše ženské pohlavní orgány. Proč je to potřeba? Jo? Proč vůbec bychom to jednou za čas měli udělat i preventivně? Protože my ženy, jak ta naše pochva je vlastně otevřená, na rozdíl od penisu, který je uzavřený, je vnější, tak ty naše pohlavní orgány jsou vnitřní, jdou dovnitř. A my máme tendenci, traumata, stresy, různé složité situace, i milování, které úplně není podle toho, jak bychom si představovali, vlastně si ukládáme v té naší oblasti pochvy. A taky i děložní čípek. Jo? Děložní čípek je brána do dělohy a když si představíme hrad, jako děloha je hrad, tak ten děložní čípek je brána toho hradu. A ta brána vždycky byla to nejcitlivější místo. A i ten děložní čípek je velmi citlivé místo, na kterém se může právě odrazit spoustu vlastně těch témat nespracovaných. Stres, traumata, různé i z dětství a tak dále. Proto dneska tolik žen řeší téma děložního čípku. A toho, že ho mají nějakým způsobem, jsou tam nějaké změny, nebo nedej bože, se už tam tvoří nějaké rakovinotvorné zárodky. Takže je fajn vlastně myslet na to, že naše pochva, děložní čípek, děloha má bohužel tu tendenci si ty traumata nést a my je potřebujeme je čistit. A existuje třeba i vaginální mapování, které pomáhá čistit naši vagínu. Je to jako když si dáte masáž zad, tak je to vlastně masáž té poševní oblasti. A vstupu a té vagíny. A vlastně tam se taky vlastně odplavují emoční zátěže, které my jsme si tam nějakým způsobem mohli uložit. Ale to vaginální mapování není pro každého, protože prostě nemáme třeba důvěru, nebo není to nástroj, který chceme využít. Tak ty tamponky bylinné, tak jsou taky velmi účinné. A tam jenom pozor, když používáte ty tamponky, zejména když už je třeba používáte opakovaně, já si dávám jednou za rok takovou kůru, že si dávám jeden každý cyklus, takže 3 měsíce, vlastně každý cyklus na 3 dny, tak se mi stává, že když už si ho dám opakovaně třeba po třetí, tak mi to začne vytahovat právě i ty emoční témata z těch mých orgánů ženských, pohlavních. A tam se mi třeba rozjede jakoby
úplně, když budu sdílet ten svůj zážitek, tak najednou jsem měla třeba pocit, že mě můj muž podvádí. Jo, a věděla jsem jako hlavou, že je to blbost, že to tak není a že jsme si o tom povídali. Jo, ale bylo to prostě hluboké ve mně, můj hluboký pocit, hluboké zranění, pocit nejistoty, který tam byl a který se jako vyplavil nebo začal otevírat s tou detoxikací. A vlastně já jsem si to téma potom opečovala skrze konstelace a bylo mi dobře. Bylo jako prostě to potřebovalo jít ven. Takže je potřeba počítat, a protože já se ženama pracuji, dělám osobní konzultace a řešíme ženské zdraví a hodně i ten děložní čípek a neplodnost, tak jsou to často somatické záležitosti a často jsou z důvodu, že si neseme nějaké téma, nějaké traumátko z období dětství, dospívání, z našich z prvních třeba sexuálních zkušeností a tak dále. Tak, to mě k tomu ženskému zdraví ještě napadlo, že mi to přijde hodně důležité. A ještě nějaké dotazy? Ještě se k nám někdo připojil? Tak jestli moc ráda bych reagovala na nějaké vaše konkrétní otázky v této oblasti. Tak, ta Klára se ptá, zajímalo by mě téma ženské cykličnosti po porodu. Objeví se až s příchodem menstruace, nebo je to u každého individuální? Skvělé, to je skvělé téma. Já to vezmu trošku obšírněji. Já jsem už vnímala, když jsem byla těhotná, že ta cykličnost byla jiná, úplně pochopitelně, protože ženská cykličnost je o tom, že jsme vlastně v rámci toho cyklu čtyřikrát jiné a mění se na fáze, když to pojmenuji fyziologicky, tak je to ta fáze menstruační, fáze po menstruaci, fáze ovulační a fáze před menstruací, takže jsou to opravdu čtyři fáze, kde my jsme každý týden jiné, protože se nám mění hormony. To si nikdo nevymyslel, to ani my jako, se jako do toho nesnažíme nacpat, to je prostě fakt. U některá žena to cítí víc, některá žena to tolik neprožívá, některá žena je hodně cyklická, některá žena je více lineární, to je v pořádku, ale prostě ty hormony se nám proměňují a tím se nám proměňuje i to, jak reagujeme emočně, jak prožíváme, jaké cítíme pocity, jak reagujeme na situace a tak dále. A už v rámci toho těhotenství já jsem hodně cítila, že ta cykličnost už není, že se mi nestřídají ty čtyři fáze, ale vlastně jsem cítila jako cykličnost celého toho těhotenství, to znamená ten první trimestr já jsem vnímala jako takové těhotenské dětství, jo, kdy jsem se učila vlastně v tom chodit a někdy tam přijde i ta velká očista, že je nám třeba špatně, protože tělo si zvyká na to, že něco nově, že se očišťuje, takže nám třeba spoustu věcí nesedí. Potřebujeme se naladit na to, že jsme v jiném stavu, že jsme fakt jako v požehnaném stavu, že prožíváme své tělo jinak, jsme tam dvě bytosti v jedné. Takže to je takové těhotenské dětství. Pak ten druhý trimestr je těhotenská dospělost, kdy často už potom máme energii. V tomhle období hodně doporučuji, aby jsme fakt jako zvládli co nejvíc věcí, pokud něco chceme zvládnout. Pokud se potřebuje někde přestěhovat, nebo něco, jo, i třeba si najít porodnici, nebo něco udělat, dokončit, tak tady ten druhý trimestr na to bývá nejvhodnější. A nenechávat ty věci až na závěr těhotenství, protože to je takzvané těhotenské stáří, ty poslední tři měsíce. A tam už nám často dochází energie, už se jako zvnitřňujeme, potřebujeme se naladit na to děťátko. A mnoho žen v tomhle období právě dokončuje věci, stěhuje se, že jo, končí práci, předává projekty a tak dále. A my se strašně vyčerpáváme a pak nemáme tolik energie, kolik bychom potřebovali na porod. Takže tohle to já se vnímala v rámci cykličnosti těhotenství, tady ty tři důležité fáze a hodně ráda je sdílím, protože si myslím, že to ženy málo ví, že chtějí fakt jako ten poslední trimestr ještě spoustu věcí zvládnout a pak si zbytečně vyčerpají energii, která jim chybí právě k porodu a potom do těch prvních týdnů po porodu, kde potřebujeme obrovské množství energie. A pak v rámci poporodu nám se střídají dvě fáze. Nám se střídá fáze
fáze panny a fáze čarodějky. Nám tam vlastně, pokud nemáme menstruaci, tak my nemáme fázi stařiny a nemáme fázi matky, takové té zářivé plné energie, protože nemáme menstruaci a nemáme ovulaci. Takže se nám střídá panna a čarodějka, což možná jako znáte, takové ty výkyvy, že už nejedeme takhle, ale že jedeme takhle. Takže ano, může to být náročnější, je to více emoční, takové jako z té euforie, že jsme šťastné a milujeme všechno a všechno funguje a máme energii, tak upadáme do pocitu, že je všechno blbě a nic nefunguje a nikdo nám nepomáhá a že to vlastně nezvládáme. A patří to k tomuhle období a je třeba to prostě přijmout a i třeba na to upozornit okolí, že tam nemáme tu podporu těch hormonů, té menstruace, když se zastavujeme, zvnitřňujeme, tak se jako usedáme, ani té zářivé ovulace, kdy jsme plné energie a pečující a zářivé, ale víc se nám střídá ta panna čarodějka. To jsem měla někdy pocit, že se nám to střídá během pár hodin, ne týdnu. Takže doufám, že jsem odpověděla na dotaz a i vás pozbudila, že je to legrační a rozhodně to může být individuální, zase každá žena to může cítit malinko jinak, ale chybí nám ty čtyři fáze, většinou je to prostě rychlejší. Tak, Secret CRS, ano, Pavla se ptá, já mu říkám, to je jílová tyčinka, poševní, která se zavádí do pochvy na chvilinku. A já ji říkám, že to je můj zubní kartáček na pochvu. Takový, který používám, když cítím jednou za čas jako preventivně potřebu očistit tu poševní oblast, tak ona, ta jílová tyčinka, funguje tak, že ji namočíte, zavedete na chvilinku, fakt se začíná v podstatě pár vteřin a pak se vytáhne a ona vlastně tím mýlem obalí tu poševní oblast a pak se vlastně sloupne a odchází takové jako kousky bílého toho jílu, ale oni na sebe nabalí i buňky a všechno, co už tam jako nepatří a dělá vám tam neplechu a třeba i vytváří různé právě tendence k nějakým zánětům nebo infekcím. Takže já ji doporučuji, používám, mám s ní dobrou zkušenost a taky s vaginálníma vajíčkama, s různýma krystalama, které zase pro mě, jak jsem si to na sobě vyzkoušela, tak spíš velmi podporují energeticky. A musím říct, že ať použiju právě ten tamponek nebo Secret CRS, tu jílovou tyčinku nebo vajíčka kamena, tak velmi mi to aktivuje tu oblast a i můj muž to vždycky pozná, že jsem něco použila. Opravdu jsem taková jakoby šťavnatější i při tom milování, jakoby mám třeba větší touhu po milování, takže všechny tyhle ty věci jsou velmi účinné a doporučuji. Tak. Blížíme se pomalinku k 9. hodině, ale máme ještě čas, takže byla bych moc ráda, pokud máte ještě nějaké dotazy. Připojil se nám někdo nový, takže moc zdravím. A pokud jsou dotazy v rámci plodnosti, zdraví, cykličnosti, menstruace, dospívání, těhotenství, neplodnosti, tak se ptejte a pokud někdo nerad píše, tak určitě si zapněte mikrofon a ptejte se nahlas. Zase dám na chvilinku prostor. Nikdo nic? Tak jo, tak já se možná zeptám, jestli vám ty informace jsou přínosem, jestli jsem vám odpověděla na vaše otázky, nebo jestli potřebujete něco doplnit i na to, co už jste se ptali, jestli mi napíšete nějakou zpětnou vazbu, protože
Ty webináře jsou pro mě v tomto náročné, že povídám a tu zpětnou vazbu nemám tady úplně přímou, tak si vlastně povídám sama k sobě. Tak, zajímalo by mě, jestli doporučujete nějakou metodu po nechtěném potratu, aby se tělo co nejdříve zpamatovalo. Předpokládám spontánní potrat. Hodně doporučuju, vidíte, teď mi to úplně vypadlo, jsou takové polívky z čínské medicíny. Já to tady potom vložím do chatu, protože já se teďka nespomenu, jak se ta polívka jmenuje. A to je úplně, jo, myslím si, že obnova základu. A to tu strašně moc doporučuju. Samozřejmě vývary taky skvělé, ale tady tahle je vyloženě, je to takový pytlíček bylin a takových různých potravinových doplňků z čínské medicíny. Není to ani drahé, ten pytlíček stojí tuším 35 korun a budete si ho dávat, myslím si, že se první týden dává každý den, si z toho vaříte vlastně takovou polívku, mi to teda hrozně chutnalo, to není moc dobré, je to docela hořké, mě to hrozně moc chutnalo, právě když jsem hodně krvácela, jak se mi rozhodil ten cyklus, tak já jsem se na to úplně těšila, takže i to tělo nám dává najevo, že to potřebuje a pak se to dá myslím jednou týdně, ještě po dobu měsíce, až tří. Takže jo, myslím, že se to jmenuje obnova základu a fakt to i po porodu, i po spontánním potratu, prostě i po nějakém silnějším krvácení, tak to moc doporučuju. A dělat si teplé polívky každý den a na ráno kaše, nějaké kvalitní kaše, semínka, oříšky, hodně oleje, taky kvalitní oleje doporučuju, protože my občas máme pocit, že ty oleje, jakože se po nich tloustne, nebo že bychom neměli, ale kvalitní oleje jsou velmi důležité pro to, abychom si obnovovali naši energii a podpořit játra. A tam jsou třeba na ty játra je výborná, tak teď mi taky vypadlo. No vidíte, si nemůžu vzpomenout. A přitom jsem to jedla celý duben. No já vám to napíšu. Já si vzpomenu. A já vám to napíšu. No. Teď si desvoberu prostě. Tak, takže jestli to takhle stačí sebi, jestli mi napíšete ano, že je to v pořádku. Nebo jestli vám k tomu ještě něco zajímá. Super. A jakmile si vzpomenu, tak si vzpomenu na tu bylinu, která nejvíc podporuje játra. Tak, ještě nějaké poslední dotazy, protože máme už opravdu za minutku 9, takže budeme končit. A nebo i zpětné vazby, jestli pro vás byl přínos tento webinář. Budu moc ráda, když mi napíšete. A tady, jo, děkuju. Já jsem si myslela, že to na hodinu a dostávám zprávu, že ne, že je to na hodinu a půl, tak to je fantastické, tak to máme ještě spoustu času. Takže budu moc ráda, když mi dáte vědět, co vás tomu ještě zajímá. A nechcete si někdo zapnout mikrofon, abych si ráda tady s někým popovídala. Ať tady nemluvím ke svému obrazu celou dobu. Probrat, Klára píše, můžeme prosím trochu probrat neplodnost, co tomu známe, až dlouho praktikujeme, nějaká možnost plodnost podpořit. Tak, určitě je možnost plodnost podpořit. Já zase hodně vycházím z čínské medicíny, protože ona s tím pracuje úplně fantasticky. Ta naše západní medicína vlastně přistupuje k plodnosti jako k samostatnému tématu, ale ta čínská medicína v děloze třeba přistupuje jako k něčemu, co je ovlivněno
prostě aby nám dobře fungovala plodnost, aby nám dobře fungovala děloha, aby byla děloha vyživená, tak v podstatě na to má velký vliv, jak jsou na tom naše játra, jak jsou na tom naše ledviny, jak je na tom naše srdce a jak je na tom naše strávení. Takže kromě plic, které čínská medicína považuje za důležité, tak které nemají přímý vliv na dělohu, ale samozřejmě taky nějak mají. Tak to jsou, takže my vlastně potřebujeme být velmi v souladu, v harmonii, aby to početí fungovalo. Takže pokud my se vydáme tou cestou čínské medicíny, tak první se tam podporují játra, které mají největší vliv na dělohu. A pak se pokračuje. Třeba ledviny jsou nesmírně důležité, protože v ledvinách je vlastně naše základní energie, Číňani tomu říkají či. A tam v podstatě my už si tam nesmíme jako košík energie, kterou nám dali do života naši rodiče. A pokud z jakéhokoliv důvodu při tom našem početí naši rodiče nebyli úplně v síle, tak v podstatě my tam ten náš základ nemusí být úplně tak pevný a potřebujeme teda podpořit i ty naše ledviny. Z ledvin vlastně, ta čínská medicína tvrdí, že z ledvin vlastně vychází to početí. Ty ledviny jsou při tom početí nesmírně důležité. A my zase předáváme energii našim dětem. Takže pokud my nemáme, jako já a partner, nemáme dost energie, tak nemůžeme vytvořit nový život. Takže je potřeba vlastně podpořit naše tělo, vyživit ho, dodat mu to, co potřebuje. A to se nedá říct obecně. Jo? Je potřeba si zajít k někomu, kdo vás provede a krok za krokem si vlastně zharmonizujete tělo. A ta šance, že se to těhotenství podaří, je vysoká. Samozřejmě je dobré vědět, jak na tom jste, jestli tam není nějaké mechanické poškození. Samozřejmě pokud je tam nějaký problém ve vejcovodech, nebo nedochází vůbec k ovulaci, nebo že ženy někdy třeba přijdou o ty vejcovody úplně nějaké mechanické poškození, tak tam samozřejmě je třeba i nezbytná západní medicína a pomoc prostě nějakých IVF center, ale pokud vlastně ta západní medicína úplně na nic nepřišla a říká vám, že jste vlastně zdraví, tak často je to energetické a tam ta čínská medicína dokáže velmi, velmi pomoct. Ale nedá se obecně doporučit, protože se těhotenství třeba nemusí dařit z toho důvodu, že vám chybí nějaký vitamin nebo že jsou slabé, jo, ty orgány třeba ty játra nebo ledviny. A potom, anebo někdy je zablokovaná páteř. Jo, to je taky taková, jako, dalo by se říct, hloupost. Ale velmi častá, že ženy mají zablokovanou kostrč. A díky tomu se nedaří otěhotnět. A v podstatě zajdou si na ten odblok a další cyklus jsou těhotné. Takže tím třeba pomáhá i Mojžíšová, nebo jsou zase chiropraktici nebo různí terapeuti, kteří s tímhle pracují a dokážou vlastně odblokovat tu kostrč a pomoct potom tomu těhotenství. Takže to jsou takové obecné věci. A pokud znáte si tu termální metodu, tak je potřeba mít dostatečně dlouhou druhou fázi, to znamená dostatek progesteronu, což je velmi časté u žen, že mají toho progesteronu méně, protože my žijeme v době, která je hodně estrogenová, ty estrogeny máme v mase, máme ho v různých potravinových doplňcích, máme ho v soje, máme ho dokonce i třeba v nábytku, v různých lepidlech a tak dále, takže my jsme přeestrogenizované, ten estrogen je hodně i takový jako vlastně podobný testosteronu, takže samozřejmě je to i u žen, které jsou hodně v mužské energii, tak zase máme hodně, jako podporujeme si ten estrogen. A on vlastně převáží progesteron a potom progesteron je takový víc ženský, je to to zastavení, je to, to ta jinová část v našem cyklu. A když máme zkrácenou tu druhou fázi, tak se nám potom nedaří početí nebo dochází ke spontánním potratům. A ta druhá fáze se prodlužuje potom vitaminovýma doplňkama, změnou životního stylu, podporou toho našeho hormonálního systému. Někdy existují i progesteronové masti a taky mám o tom celý článek na webu, o tom, jak vlastně jmenuje se to lutální fáze, ta druhá fáze, jaké vitamíny, často hořčík, vitamíny skupiny B,
prostě prodloužit tu druhou fázi, aby ten progesteron nám to těhotenství udržel. Protože to je velmi časté, proč se početí nedaří, že nemáme prostě dost progesteronu. A někdy je potřeba podpořit to tělo umělým progesteronem, takzvaným utrogestanem. A pokud byste se rozhodli touhle cestou jít, tak mě určitě kontaktujte, mě nebo paní doktorku Lázničkovou v Brně. A s tím můžeme provést tak, abyste si ten cyklus nepoškodili, ale naopak opravdu jako podpořili ho tak, aby k tomu početí skutečně mohlo dojít, protože tam je pak nezbytné ho nasadit správně, opravdu až po ovulaci, což spoustu lékařů nedělá a vlastně jenom rozhodí ženě ten cyklus a nemá to ten efekt. Takže to je potom ještě další možnost, jak tomu početí dojde, že se i takhle uměle dá ten progesteron doplnit. Snad jsem... Kláro, dala nějaké tipy? Klidně pište dál. A Bára píše, pro mě je webinář velice přínosný, děkuju. Myslela jsem například, že počítání plodných dnů a STM je to samé a do se této metody bála, tak už vím, že ne. To je skvělé. Já teda kudy chodím, tam se to snažím sdílet a mám o tom zase článek na webu, výpočty plodných dnů ano či ne, protože ta záměna je velmi častá a vlastně já se s tím setkávám dnes a denně, že když začnu mluvit o symptotermální metodě nebo o přirozené antikoncepci, tak si to lidi zaměňují, ale je to fakt něco jiného. Symptotermální metoda vychází z individuálních cyklů každé ženy. Dokonce i žena, když má nepravidelné cykly, každý cyklus má trošku jiný, tak přesto může využívat symptotermální metodu a velmi spolehlivě si určit plodné a neplodné dny, protože symptotermální metoda nepředpokládá, že ovulujeme 14 den cyklu, ani že máme 28 denní cykly, protože ten SEMZI plán, on pracuje vlastně vychází asi ze 40 tisíc cyklů zdravých žen, což je opravdu obrovská databanka informací a jedna z mála, kdy ti Němci to takhle jako pojali a opravdu vlastně pracují s těma individuálníma cyklama, což prakticky žádná jiná metoda nedělá. Takže jsem ráda, že je to pro vás něco nového a že vám to třeba otevře cestu k symptotermální metodě. Tak, moc děkuju, Klára píše, že jsem pomohla, tak to mám radost, že jsou informace přínosné. A pokud vás k tomu ještě něco napadá, i v rámci třeba sexuality vědomého milování, to je taky hodně velké téma, vlastně vědomý přístup k sexualitě, protože a ta plodnost není jenom o tom, že jsme plodné, že můžeme mít děťátko, ale o tom, jak přistupujeme k milování. A já jsem vlastně i s tou plodností se dá vlastně velmi dobře spolupracovat a komunikovat. A třeba zejména pro ženy, které jsou intuitivní. A třeba ta symptotermální metoda naopak je pro ně příliš vědecká. A nechtějí, nějak je to jako netahne, tak je možné se ladit na svoji plodnost i intuitivně a začít s ní komunikovat a v podstatě třeba i v rámci vědomé sexuality, tak třeba tantra pracuje s tím, že my, když se milujeme se svým partnerem, tak můžeme se vlastně ladit při tom milování na naši plodnost a vlastně posílat její sílu, její energii tam, kde skutečně chceme tvořit. A pokud jsme v období, kdy nechceme tvořit děti a nechceme počít, tak můžeme takhle vědomě tu energii posílat tam, kde skutečně chceme tvořit. To znamená, já to třeba dělám, že se ladím a posílám ji do toho, abych plodila a tvořila lepší samu sebe. Aby mě ta energie plodnosti, ta její síla pomáhala proměňovat mě v lepší lidskou bytost. Ale vy si můžete dát ty záměry různé, můžete třeba se rozhodnout, že chcete tvořit lepší podmínky pro práci, pro partnerství, pro rodinu, záleží na vás. Ale vlastně ta vědomá práce s plodností je i o tom, že vím, kam posílám svoji plodnost, pokud ji neposílám do toho plození, toho živého dítěte, že vlastně se svým partnerem neustále plodíme děti.
Ale ty děti nemusí být formou živých bytostí, ale můžou to být projekty, může to být láska, může to být hlubší intimita, hlubší partnerství. Takže tohle je jeden z přístupů, který velmi doporučuji. A pokud naopak chceme to děťátko, tak já tam hodně doporučuji vlastně se ladit na to, že se nemilujeme proto, jenom proto, že chceme mít to děťátko, ale proto, že se vlastně učíme, jo, někdy ty děti, oni opravdu potřebují, že už to i cítíme, že ta dušička už někde blízko, ale ona jakoby nemůže přijít do toho těla, protože ona nás chce mít připravené, chce nás mít plné energie a ta sexualita k tomu pomáhá a pokud my ten sex potom vlastně okleštíme o všechno to, co má a jenom ho provozujeme, protože chceme mít to děťátko, tak on ztrácí tu sílu, tu energii a stává se spíš nás vyčerpává, než že by nás nabíjel. A my tu sexualitu potřebujeme k tomu, aby nás nabíjela, aby nás léčila. Ona má obrovské schopnosti proměňovat celý náš energetický systém a opravdu léčit všechny naše orgány. Takže zase i při tom milování, pokud je vědomé a dopřeje mu dostatek času, netrvá pár minut, ale opravdu až několik hodin, tak my můžeme vědomě tu energii pouštět si právě do našich orgánů a léčit se, nabíjet se, zvědomovat si tam i tu touhu třeba po děťátku, ale primárně jako toužit potom, aby to milování tvořilo lepší to partnerství, hlubší intimitu. To by měl být základ milování vždycky, i když miminko chceme, i když miminko nechceme, abychom po tom milování si ještě více milovali, abychom si byli blíž jako partneři, abychom byli na sebe víc naladění, abychom měli, jo, byli schopnější větší a větší lásky. Tak to je pro mě hodně důležité tohle sdílet, protože my na západě tu sexualitu velmi málo využíváme. Velmi málo využíváme její potenciál a vlastně si ji oklišťujeme na nějaký pohlavní styk, který kolikrát trvá pár minut, někdy dobře, tak třeba 10-20, to už bývá jako hodně dlouho. A nevyužíváme její potenciál, který je obrovský a který nás vlastně spojuje s absolutnem a s tím, že jsme opravdu tvůrci svého života. Takže to hodně, hodně doporučuji. Já se tady malinko stáhnu světlo. Tak, zajímá vás třeba ještě něco i k tomuto tématu v rámci vědomé sexuality? Já se vám dám prostor, ať předem nepovídám já. A jestli máte někdo chuť si zapnout mikrofon, tak vás ráda uslyším. Tak, zatím žádné dotazy. Tak Lucka Ambrožová se připojila, tak Luci, moc tě vítám. Zrovna jsem dala prostor pro dotazy, tak jestli nějaký máš, tak jsem s ním. Já teďka žádný dotaz nemám. Já jsem se přišla podívat na posledních 15 minut online vysílání tohodle našeho online festivalu, takže jsem to s váma přišla oslavit po procházce s dětma a potom, co jsme si přinesli hromadu bezů. No, bez, který roste o měsíc dřív než každý rok. Kvete teda. No, skvělé, tak já si myslím, že to vyvrcholí. Vyvrcholí, protože Pavla tady píše, že více o vědomé sexualitě. Konkrétní dotaz nemá a chce znát více o vědomé sexualitě. Jo, tak to je velké téma, já jsem ráda, že si ho dáváme takhle na závěr nejenom tohoto webináře, ale také celého online festivalu letošního roku, takže to je skvělé. Tak, jak na ní? Klára taky se ptá, jak na vědomou sexualitu? No, žijeme na západě a potřebujeme mít některé věci zpracované hlavou. Prostě to tak máme.
Takže já bych doporučovala se vzdělávat. Začít tím, že si něco načtem. Mě to hodně pomohlo potom do toho základu a pak už je potřeba praktikovat. A sama mám 3 děti, takže není to jenom pro bezdětné páry. Je to pro nás, pro všechny, kdo žijeme v partnerství. A dělat si prostě na milování, na intimitu čas. A jak to funguje? Úplný základ. My teďka zrovna budeme mít přednášku živou, konečně, už to bude možné, v červnu, 17. června v Nížku pod Brdy, což je Praha Západ, s mým mužem. Takže kdybyste chtěli tohle téma otevřít v partnerství, tak vás moc zvu. Myslím, že jsou tam poslední místa, protože byl úplně plný, ale přesouval se termín, tak se pár lidí už nemohlo. Takže kdyby vás tohle téma zajímalo, naživo přijďte, je to velká energie, většinou se nasmějeme. Takže zvu. A základ je, že třeba muž a žena prožívá sexualitu úplně jinak a že je potřeba vědět, že otevírače, které fungují na ženu, tak jsou zavírače pro muže a naopak. A protože my často dáváme partnerům to, co bychom chtěli my sami, tak se zrovna v rámci sexuality můžeme šlápnout úplně vedle. Jeden úplně příklad z praxe, protože já se tomuto tématu věnuju, nevím, taky to ještě není tak dlouho, možná 8 let. A v podstatě jsem začínala pokus omyl, takže když jsem si poprvé četla něco o tantrické masáži, tak jsem řekla, tak tantrická masáž, to prostě namasíru chlapa a bude to v pohodě. No a tak jsem začala masírovat, tak bych si přála, aby on masíroval mě a on mi od toho usnul. A já jsem si pak říkala, no tak to je skvělé, tak on tady jako chrápe, já jsem si myslela, že ho to jako zruší, že se hezky pomilujem. A vlastně jsem úplně taková frustrace, že jsem teda špatná milenka, protože jako fakt nevím, jak na něj. A pak jsem zjistila, že to prostě ti chlapi potřebují jinak. Takže když úplně krátce se zmíním o těch otevíračích, chlapi se otevírají sexu a lásce, teda lásce se otevírají skrze sex. Oni to mají takhle prostě postavené, většina mužů, neříkám, že úplně všichni, ale takový ten testosteronový chlap to prostě takhle má, že on se vlastně zamilovává do ženy skrze sex, on otevírá svoje srdce skrze otevření svého penisu. Takže on potřebuje vlastně hodně opečovávat penis. Když věnujete pozornost mužovému penisu, tak mu vlastně dopřáváte péči celého těla. A my ženy to nevíme, protože my nemáme penis. Takže my si myslíme, že on potřebuje opečovat tělo, ale on má prostě takový jako čtvereček, pár centimetrů čtvereční na těle a ta potřebuje pozornost a pokud ji dostává, tak v podstatě ten muž se cítí opečovat. Máme úplně naopak. A ti chlapi si zase můžou myslet, že my máme ten čtvereček, na který oni jako chtějí opečovat, ale to je naopak náš zavírač. Takže když ten muž chce otevřít ženu, tak často rovnou jde na tu oblast pochvy a chce už rovnou tam něco jako tvořit, ale on nás úplně zavře a my to cítíme, ale nevíme, co se děje, nevíme, proč nám to není příjemné, protože si říkáme, ale mě by to mělo být příjemné, mě by se to mělo líbit, tak jako děláme, že se nám to líbí, přestože se nám to třeba vůbec nelíbí. A jako když jsme ženské jinové, zase když jsou takové ty jangové ženy, tak ty to můžou mít trošku jinak, ale prostě žena, jinová žena, tak opravdu je to její minusové místo, takže žena se otevírá sexualitě skrze otevřené srdce. To znamená ženu víc otevře na milování, povídání s partnerem, než to, že dostane masáž vagíny. A tohle jsou úplně základní informace, které nám potom jako velmi dělají problém v tom partnerství, když tohle nevíme, protože si jako narážíme na své minusové místa a ta sexualita pak nefunguje. My se zraňujeme opakovaně pořád a pořád, až se potom jednoho dne zavřeme vůbec a vlastně sexualita se stává tabu a něco, co už vlastně nechceme v životě prožívat, že už tam máme tolik zranění. Takže to jsou úplně základní věci. Jestli chcete studovat víc, tak tady můžu potom dát i odkaz na hezkou knihu,
O tantrickém sexu. A to si myslím, ta hezky právě vypráví o tom, že vlastně ty otevírače, vlastně ta žena se otevírá na tom srdci. Takže pokud chce ten partner dát masáž ženě, tak určitě klidně začít na zádech a mezi lopatkama a masáž hlavy a dát jí vlastně prostor. Žena potřebuje čas, spoustu času. V rámci čínské medicíny jsou ženské pohlavní orgány kotel studené vody. Mužské pohlavní orgány jsou ohnivé, je to takový jako ohřívač. A kolik času potřebujeme, než ohřejeme hrnec studené vody? Takže pokud ta žena tohle neví a nedopřává si ten čas, tak vlastně dochází k milování ve chvíli, kdy ona je zavřená a vlastně je to pro její tělo velmi násilný akt, který ji hluboce zraňuje, i když si to třeba neuvědomujeme. A my se zase postupně zavíráme a přestáváme cítit, odpojujeme se od potěšení, od prožitků, protože nás opakovaně to milování zraňuje. Takže určitě to neznamená, že si nikdy nemůžeme dopřát rychlovky, ale rozhodně je to něco, co by mělo být jenom takové koření toho milování. A mnohem víc bychom si měli dopřávat předehry a čas, který potřebujeme k tomu, abychom se tomu muži dokázali skutečně otevřít. A taoisti třeba říkají, že by nemělo dojít k milování, k pohlavnímu styku, dřív než žena zažije alespoň jeden orgasmus, že ten první klitorální orgasmus je vlastně náš otevírač, že to není jako vrchol toho sexuálního aktu, že to je naopak to, co nás teprve otevírá tomu vyššímu potenciálu. A pokud to milování pokračuje dál, tak žena může zažít vaginální orgasmus, celotělový orgasmus, který je naprosto jiný než ten klitorální. A vlastně ten je ten léčivý, ten, který nám energie prochází celým tělem. A je to fakt taková vlna, která nám vyživí všechny ty orgány a dostává se až do té hlavy a pak nás úplně odpojuje od myšlenek a dostáváme se do jiného stavu vědomí. A tohle sexualita má tenhle potenciál, ale chce to čas, chce to se i vzdělávat, trošinku zjistit, jak to funguje a proskoumávat to, jak to funguje v mém individuálním těle a jak si s tím můžu začít hrát. Takže to moc doporučuji. Tak, máme 10 minut do konce. Lucka mi píše, můj muž mi říká, že se cítí nejvíc milovaný, když spolu ležíme ve spojení. Určitě, určitě ano, to je nádhera. Třeba i vlastně vědomé milování nebo pomalé milování je vlastně jenom o tom, že se propojí žena a muž a zůstávají spolu v obětí a jenom jsou, vnímají ten pocit, že jsou spolu a tam se pak začnou dít takové zázraky a to je skutečná intimita. Tam není žádný výkon, tam není žádná touha po orgazmech, tam není žádný cíl, tam je to prosté bytí tady a teď a je to něco nádherného. A je to něco, co můžeme zkoušet minimálně v těch našich partnerstvích, si to dopřávat, nejenom ten výkon a tu akci, ale i to zastavení a bytí v tom spojení a ladění se na sebe. Ale musím říct, že spoustu mužů je jinových a těm tohle bude vyhovovat víc. Ti testosteronoví chlapi, ty prostě se tohle, to zastavení a to bytí spolu budou potřebovat učit a k ním jdeme přes ten jejich penis, přes tu masáž, přes ten dotek, přes to uznání, že ho vnímáme, že se nám líbí. Takže vždycky záleží, jestli máme muže takového toho jangáče, toho testosteronového chlapa, anebo toho jinovějšího, který zase bude rychleji nebo víc otevření té vědomé sexualitě, protože je prostě jemnější. Tak, Markéta, jak vysvětlíme dětem, že teď potřebujeme čas na milování, několik hodin? Je, to je téma, které miluju. Často si ptají. My dětem říkáme, že se jdeme milovat, nebo mazlit, teda říkáme, že se jdeme mazlit. A zavíráme ložnici a dostávají čas pro sebe, že si můžou tvořit
Říká se, že děti se mají umět nudit, protože když se děti nudí, tak začnou něco sami od sebe, že ta motivace není vnější, ale vnitřní. Takže klidně necháváme se nudit a oni vždycky něco vymyslí. A někdy je to i tak, že prostě jim třeba zapneme pohádku. A někdy je to i tak u našeho Jáchyma, že jo, tak teď má už 8, tak už si najde nějaký plán, ale když byl menší, tak třeba seděl s pohádkou opřený o ty zavřené dveře a věděl, že se milujem. A jsou i tak odvážné páry, které nevadí, když ženy, když děti chodí do té ložnice. Tak to my tak nemáme, my potřebujeme prostor pro sebe zavřený. Ale je potřeba to dětem komunikovat, opravdu říct, my se jdeme teď mazlit. A to je úplně to nejvíc, co můžete dětem předat. Prostě to, že se milujete, že to mezi váma funguje. A jo, pubertáci vám řeknou, že vy jste nechutní a nažíváme to dnes za denně. A už zase, vy jste fakt nechutní. Jo, tak vy to teďka tak vidíte, ale to, co jim fakt předáváte ve skutečnosti, předáváte jim lásku muže a ženy, to je nejvíc. Děti rostou z našich partnerství a pokud to našim partnerství nefunguje, tak oni nemají na čem růst. Takže já jsem vždycky říkala, že na prvním místě jsem já sama, pak je vztah s mým mužem, protože to je člověk, s kterým chci prožít většinu svého života a až na třetím místě jsou moje děti, protože ty mám půjčené a chci jim dát maximum, ale mám je půjčené, oni dřív nebo později odejdou a já chci být se svým mužem a se sebou teda budu muset být celý život. Takže je možné si prostě přenastavit ty priority. Tak jo, budeme se teda pomalu loučit. Budu moc ráda za nějaké vaše ještě zpětné vazby. Jestli vám byl přínosem tento seminář, tento webinář, ty informace, tak jsem všechno nakousla. Více můžete dozvědět na mých stránkách Přirozená antikoncepce nebo Žena Luna. Mám živé kurzy, jak jsem říkala, Přirozenou antikoncepci s tímto termálním metodem mám teďka v půlce června, mám jenom živou, naživou mám jenom jednou za půl roku. Lucka, to mám ráda, radost Luci, že to bylo přínosem. A tu přirozenou antikoncepci živě mám jenom jednou za půl roku, tentokrát v Pardubicích, protože se musela přesunout díky té karanténě a možná jedno, dvě místečka tam ještě budou. Tak, Simona, Natálie, děkuju, Pavla, děkuju vám, děkuju za vaše zpětné vazby. Tak, a teda to vědomé milování mám knížku Pod brdy s mým mužem v červnu taky. A pak od září zase budu mít živé kurzy, víkendy mámy, dcery, mámy, syny a jak růz na svých stínech. To je takový hluboký workshop na Žítkové, které mám dva po sobě a tam už jela asi plno. A pak mám moc hezký workshop v těle ženy, kde se učíme, kde vlastně procházíme rituálem menarche, to znamená, přicházíme do skutečné dospělosti. Znovu si prožíváme ten přechod, to je první menstruace a stáváme se skutečně dospělou bytostí, která žije svůj potenciál. Takže na to taky srdečně zvu. Tak, Klára, děkuju taky. Tak jo, já myslím, že končíme. Takže se se všema moc loučím. A anketu spokojenosti poprosím vyplnit, dát nějakou zpětnou vazbu. Budeme moc rádi a přeju vám příjemný večer. A kdyby vás cokoliv napadlo k těm otázkám plodnosti, antikoncepce, všechno, co jsme tady probrali, nakousli, tak určitě mi napište na můj e-mail k.jurencakova@centrum.cz nebo mě najdete na Facebooku Katy Sachary Juřenčáková a klidně se ptejte. I kdyby vás třeba zítra k tomu ještě něco napadlo, tak moc ráda vás podpořím v těchto tématech, protože to je moje poslání. Tak jo, tak příjemný večer a jestli máte možnost se dneska pomilovat, tak to udělejte.
Já jsem ti chtěla taky, Kači, moc poděkovat, že jsi se k nám připojila do našeho online festivalu. Omlouvám se za děti v pozadí, ale tak to prostě chodí. A myslím si, že ženy můžou ty dotazy, co třeba vyplynou, klidně dát i do té uzavřené skupiny Facebookové, co máme. My tě tam u nich klidně jako rádi označíme, aby si to, na to mohli podívat třeba i ty ženy, co se budou koukat ze záznamu. Tak moc krát děkujeme, že jsi nás podpořila i v té online variantě a těšíme se v říjnu fyzicky. Super, taky se moc těším. A díky za tu obrovskou energii, kterou jste do toho dali, je to teda wow. Vím, že to byla obrovská práce a děkuju za to, že to děláte, že na to máte tu sílu. Tak krásný večer. Tak děkujeme moc, Katko, bylo to krásný, podnětný a úplně bezvadný zakončení tohohle letošního našeho online prvního festivalu. Tak moc děkujeme a já vypínám teďka nahrávání.